Ahoj u dalšího Fashion videa z asijských e-shopů, tentokrát se budeme bavit o Shein a Dresslily. Oba dva ty e-shopy už mám vyzkoušený a mám tady zase pár věcí, které vám ukážu, budu o nich tady mluvit a v prostředí vám budu ukazovat, jak vypadají na mě. Myslím si, že tentokrát se oba dva ty nákupy vyvedly víc než skvěle, takže se zase máte na co těšit a doufám, že nazbíráte nějakou inspiraci a nějaký hezký hadříky si na popud dnešního videa třeba pořídíte taky. Začnu Sheinem a pořídila jsem si tam tohle super obyčejný bavlněný šedý triko, který má tenhle vtipný obrázek. To tričko je skvělý svým materiálem i střihem, protože je to, jak říkám, úplně klasická bavlna, klasický bavlněný, fakt příjemný triko, který je neprůhledný a zároveň tím střihem je super dlouhý, takže já ho můžu úplně klidně nosit i griflím s nízkým pasem a krásně to sedí. Čím jsem taky maximálně spokojená, jsou kalhoty s vysokým pasem a šněrováním. Ten materiál je spandexový, to znamená krásně elastický, super se přizpůsobí vaší postavě a je tam takový sympatický mini volánek právě v oblasti toho pasu. Vypadá to moc hezky na postavě, velikost mi sedí slušně, budou super na jaře v létě, protože jsou opravdu z lehonkýho materiálu. A já mám osobně tyhle elastické kalhoty úplně nejradši, protože je to hodně podobný teplákům a to, jak určitě jistě všichni jako uznáte, jsou hned po šatech, respektive sukních, nejpohodlnější spodky, takže super kup zase. Další věc, ze které jsem nadšená, ale je silně nepraktická, úplně se těším na to, až to poprvé vyperu, v uvozovkách těším, je tahle bunda, která je saténová, je bílá a na rukávech má, podívejte se, co za nádheru. Takový obří flitry, který působí spíš jako šupiny, které jsou holografický a rukáv je pak zakončený normálně klasicky jako mikinově nebo bombrově a materiálově je výborná, má i podšívku, je opravdu nádherně zpracovaná, ale až ji poprvé vyperu, tak nevím, co z ní zbyde. Další vršek je tohle starorůžový triko, který má tenhle nádherný, zajímavý dekolt. Zase na fotce nebo v tom prostřihovém videu to určitě vynikne víc, jak je krásný. A sedí mi zase perfektně. A úplně se těším, až budu opálená v létě a natřu se nějakým perleťovým tělovým krémem. A vezmu si tady to triko, který vlastně ukazuje takhle krásně celý ten dekolt. Bude to takový rafinovaný, sexy, úplně se na to těším. Při tomhle nákupu jsem opět nemohla jinak, než si rozšířit svou sbírku teplákových šatů a jsou to tyhle černý s tímhle bílo-červeným pruhem. Zase přepásání na tkaničku v oblasti pasu. Jsou krásný, jsou super dlouhý, dají se pohodlně nosit bez jakýchkoliv kalhot nebo punčoch i s holýma nohama, protože tentokrát ty rozparky nejsou až tak vysoko, takže tohle bude taky super kousek na léto, kdy si třeba na večer vezmu jenom nějakou riflovou bundu na to a budu super cool stylově oblečená. A zase je to klasická lehká teplákovina, která je na těle fakt příjemná. Věc, která je z těchto dvou dnešních nákupů jedna z těch nejoblíbenějších, jsou tyhle šaty lomeno halenka. Jsou neskutečně originální svým střihem. Já vám to tady nebudu ukazovat, nemá to smysl, můžete se kochat tady na videu. Jsou opravdu, opravdu nádherný. Jak vidíte, tak ono to má hodně hluboký výstřih a zároveň jsou tam ty rafinované rozparky vepředu. A dělá to dle mýho názoru strašně pěknou postavu. Mé postavě tyhle střihy hodně rychotí, zase je to spandexový materiál, takže elastický, je to zase takovej ten příjemný splývavý materiál a mně se ty šaty hrozně líbí. Neskutečně moc. Když jsem je na sobě měla poprvé, tak jsem na ně sklidila neskutečný ovace v uvozovkách. Strašně lidí se mě ptalo na to, odkud to mám, kde jsem to koupila, že to je krásný. Takže nejsem evidentně jediná, které se tenhle kousek opravdu líbí. A ty čínské e-shopy jsou pro mě v tomhle unikátní, že tam seženete velice originální střihy oblečení, který se prostě v kamenných prodejnách u nás nevidí. Já jsem takovouhle podobnou věc prostě nikde v obchodě neviděla a dokonce jsem to nikdy nikoho třeba na ulici neviděla. A přitom je to úplně nádherný.
Věc, kterou tady fyzicky nemám, protože ji mám v koši na špinavý prádlo, protože tu věc nosím. A je to zrovna taková nepraktická věc svou barvou. Je to bílá teplákovka, ukážu vám ji tady na obrázku. Je to bílá teplákovka s krásnýma duhovýma pruhama na postranách, to je teďka hodně módní, hodně in. Přiznám se, že ta mikina by na mě mohla být trošku užší a delší, a naopak ty kalhoty by mohly být trošku širší. Ale hod, prostě přišlo to v takovéhle velikosti. A ty kalhoty, ještě navíc jsem si všimla, že jsou lehce průhledný. Takže pod to nějaký tělový prádlo nejlíp, pokud nechcete, aby bylo všechno vidět. Ale jinak zase je to klasická teplákovina, příjemná. Velmi, velmi se mi líbí ta kombinace bílé barvy a toho duhového pruhu. No a poslední věc ze Shein mám na sobě právě. Vy vidíte mikinu a já mám teďka tu teplákovou soupravu na sobě celou. Ta mikina je super, miluju, když má mikina takhle dlouhý rukávy, ale ne zas moc. Je úplně, jo, když natáhnu ruce, tak vidíte, že mi sedí úplně perfektně. Celý ten komplet zase tady v prostřihu. Je to, budu se opakovat, opět klasická teplákovina. Takový ten dnes vyhypovaný retro styl. Ta barevná kombinace bílé, černé a starorůžové je pro mě jako dělaná. A byť je tahle teplákovka úplně ve stejném čísle, jako byla ta bílá, tak mě sedí mnohem líp. Ta mikina je příjemně dlouhá, že když si ji natáhnu, mám ji pod zadek. Je volnější sice, ale ta délka je fajn. A ty kalhoty jsou mě taky pohodlný, protože jsou mi trošku volnější. Možná bych řekla, že mi jsou trošku větší, zase naopak, ale u těch kalhot mi to vůbec nevadí. Ještě kor, když mají v pase tu gumu a tu tkaničku, kterou si můžete v tom pase utáhnout. Tedy nákup z Shein, co se týče nositelnosti těch věcí, pro mě vlastně 100%, až na tu bundu s těma flitrama, to nevím, jestli nebude spíš na jedno použití, ale hrozně se těším, až ji budu moct někam vytáhnout, zatím na to úplně nebyla příležitost. No a vrháme se na druhou část dnešního videa, a to jsou teda věci z e-shopu Dresslily. Já začnu doplňkama, mám tady 4 náušnice, prvníma z nich jsou tyhle nádhery. Opravdu přenádherný náušnice, který i v poměru té velikosti jsou pro mě naprosto ideální. Ideální. Černý kamínky v kombinaci s holografickýma kamínkama na zlatým základu. Pro někoho to můžou být trošku šoukle, ale pro mě opravdu nádherný. Jenom takový malý pozor pro ty, co by nebyli úplně zvyklí na nošení velkých náušnic. Tyhle patří mezi jedny z těch těžších. Takže byť já jsem na to zvykla a pořád mám v uších něco narvaného, čím větší, tím lepší, tak po celým dnu nošení těchto náušnic mě potom lehce jako už bolí uši. Takže není to nic nejpohodlnějšího, v čem bych fakt vydržela 3 dny v kuse, ale za tuhle tu nádheru se prostě vyplatí v uvozovkách trpět. Tak musíte uznat. Naopak náušnice, které na uších vůbec necítíte, kdyby vás teda lechtali na krku, jsou tyhle ty dvoje. Tohle je vlastně jeden set a tohle je druhý set. Vůbec jsem netušila, že to mají jenom takhle jednou, že je tam jenom jedna náušnice. Kdybych to věděla, tak si nekupuju jedny a jedny, ale vezmu si 2 ve stejné barvě. Tak teďka mám jednu černou, jednu šedou. Tak jsem zvědavá, jak to nakombinuju, jestli vůbec někdy. A jak už jste si jistě všimli, nejsou to takový ty klasické náušnice, které si vlastně pícháte do ušní dírky, ale takhle si je vlastně dáváte za ucho. Jo, takže takhle to nějak vypadá, když ty náušnice máte nasazený a můžete si tady do ucha potom píchnout nějakou jinou náušnici, takže tady máte něco a ještě za uchem máte takhle jako peříčka hezký a tady ještě máte takhle jako kamínek, no. Nevím úplně, jestli to vidíte. Každopádně zase chtěla jsem nějaký takový náušnice vyzkoušet, protože žádný takový doma nemám, tak jsem ráda, že jsem si pořídila tyhle, jsou moc pěkný, s pracováním. Super. No a poslední nádhery, který taky už samozřejmě nosím, jak jinak, jsou tyhle dlouhý, starorůžový se zlatým základem zase. Vidíte tu délku? Ta je naprosto nádherná. I přesto, že tyhle náušnice taky nepatří k těm nejlehčím, tak v těchhle vydržím krásně celý den úplně bez problémů, protože nejsou až tak těžký, jako ty první, co jsem vám ukazovala. A jak říkám, prostě pro mě je tahle délka úplně ideální. Nádhera.
No a teď už se vrháme na oblečení, mám tady 5 věcí a první je sukně, která je taková šustáková, lehonká, je na gumu, sedí mi, jak můžete vidět, zase super. A vzor téhle sukně, jak vidíte, je klaviatura. Takže já zase, jakožto učitelka hudební výchovy, musela jsem tuhle sukni mít, to prostě uznáte, ale opravdu mi sedí i ta délka, takže to je zase paráda. Vlastně jsem si teďka uvědomila, že jedinou kytkovou věc, kterou vám ukážu v tomhle videu, je ta, kterou právě držím v ruce a jsou v ní tyhle šaty, který budu prodávat, protože se mi nelíbí, jak na mě vypadají. Jsou pěkný, ale nejsem z nich až tolik unešená, jako jsem očekávala, takže je budu prodávat na svém Instagramu. Zase ten vršek je spandexovej a neprůhlednej a tady tohle je zase taková chladivá látka, ta sukně. Kdo mě nesledujete ještě na Instagramu, tak jsem tam jako Beauty Bar blog, určitě mě tam sledujte. Teďka každý víkend mám v plánu dělat instaprodeje, protože jsem třídila svůj šatník a zazimňovala jsem kabáty, svetry a vytahovala jsem si z krabic jarní a letní oblečení, takže jsem to zrovna protřídila, aby na štendry šly opravdu věci, které budu nosit. Takže pokud máte velikost od 42 do 50, 254, tak to čekujte a budu vám držet palce, třeba budete mi štěstí a něco ulovíte. Součástí některého z těch prodejů budou právě tady tyhle ty šaty. Taky jsem si pořídila do sbírky overallů další overall, tenhle černej s bílým pruhem na rukávu i na nohavici. Zase tady s tím nebudu máchat a vidíte, jak vypadá. Je to zase spandexový elastický materiál, hezky splývavej. Já mám v tomhletom stejným materiálu už jeden takový černej se zlatýma šťuplíkama takhle na ramenou a je to můj nejoblíbenější overall. Moc se mi líbí, když je u těch overallů právě to šněrování, který je na tomhle overallu, takže proto se mi tak líbí, velikost mě sedí a já mám overally moc ráda. I přesto, že vím, že v našich končinách se to ještě moc úplně nenosí a už vůbec ne na holkách, který mají postavu jako já, ale mně se to líbí. Mně je to i pohodlný na kombinování, protože nemusím řešit, jestli se mně spodek hodí k vršku, protože tady mám vršek i spodek dohromady. Ze stejného materiálu, jako byl ten předchozí overall, je i tahle černá halenka, která je mi větší, ale díky opět přepásání v oblasti pasu. Já se omlouvám, že to říkám furt dokola a ty v stejný fráze, dokonce mi jednou někdo pod video psal, že spočítejte, kolikrát řekla v oblasti, ale jako já to takhle mám naučený, tak se na mě nezlobte. Takže díky tomu, že zase je v pase to šněrování, tak mě nevadí, že je mě to větší, protože já si to v tom pase vypasuju, jak potřebuju. V pase si to vypasuju, jak potřebuju, to byla dobrá věta. Je tam hezký funkční zip v dekoltu. Takovýhle typ černých vršků je taková klasika, která se podle mě unosí úplně v každém šatníku. Já zjišťuju, že čím dál víc začínám nosit černou, možná čím jsem starší, tak tím se snažím jako nepoutat na sebe tolik pozornosti, když mám teda zářivě růžovou hlavu, ale nikdy v mém šatníku nebylo tolik černé, jako je teď v současné době, takže tohle je další přírůstek do černé rodiny. No a dnešní haul bych ráda uzavřela věcí, která je z celého toho haulu pro mě naprosto největší top a luxus. A jsou to tyhle šaty lomeno top s stojáčkem, je v červené barvě, což pro mě je naprosto nezvyklý, protože já červenou nenosím moc, ale bohužel na dresslině nebyla žádná jiná možnost, měli tam jenom červenou a vůbec nelituju koupy. To zpracování je exkluzivní, protože nahoře zase máte takový chladivej, hodně elastický materiál, ale zevnitř je prosím vás taková zateplená plišáčková podšívka. Na těle je to extrémně, extrémně příjemný. Hrozně se mi líbí tady ty rozparky, už jste podobný kousek mohli vidět v té vínové variantě těch šatů, ale tohle není tak dlouhý, takže je to opravdu spíš top. A je to krásný nějakým high-waistovým upnutým kalhotům. Někomu by mohly třeba vadit ty hluboký rozparky, protože jsou opravdu hluboký. A když třeba takhle zvednu ruce, tak je mi vidět jako kůže, i když mám třeba vysoký kalhoty. Ale pro mě to není nic, co mě odrazovalo od toho neustálého nošení téhle věci. Tenhle ten střih podtrhne uší pás a plný boky. Tak to už je všechno pro dnešní video. Ukázala jsem vám tady veškerý kousky, který jsem si v těch dvou
objednávkách pořídila. Já jsem z nich opravdu nadšená, myslím, že to na mě můžete i vidět. Já každou tu věc, kterou jsem vzala do ruky, fakt se mi hrozně líbí. A dlouhodobě víte, že jako jsem propadla tady těm nákupům z těch čínských e-shopů. Já nevím, jestli je to mou postavou, ale mě ty kousky fakt jako sedí a já je opravdu reálně nosím. Není to tak, že by vám to tady ukázala na video a pak to někde prodala za těžký lové. Kousky samozřejmě prodávám, ale ty, který vám ukazuju a říkám, že je nosím, tak je opravdu nosím. A vy, co mě třeba potkáváte, poznáváte na ulici, píšete mi tam, jsem tě potkala, tak mě i píšete třeba zpětně, že tu halenku, kterou jsem měla na sobě, že je fakt moc hezká a že je v reálu ještě hezčí než v tom videu, kdy jsem vám ji ukazovala. A třeba i děcka ve škole vždycky, jo, pačko, tohle jste zrovna ukazovala teďka v tom videu, takže opravdu ty věci nosím. To je taková omáčka, nevím, proč to vůbec říkám. Já budu moc ráda, když mě budete sledovat tady na YouTube a když hodíte follow na můj Instagram, všude mě najdete jako Beauty Barbie Blog. Teď už se mějte moc pěkně, já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Veškerý odkazy máte zase v infoboxu, tak čtěte, komentujte. Budu se na vás těšit zase příště. Ahoj.